Vítám vás u GTA Online, respektive u GTA 5. Dneska bych chtěl pojednávat o něčem, co je trošičku zajímavé, tady v GTA Online, respektive trošičku takové zvláštní. Takže dneska nemusíte očekávat nic od mě klasického, nějaký gameplay nebo tak něco, ale vyloženě bych chtěl tady akorát mluvit o tom, co se událo v poslední době, aspoň teda v mém osobním herním životě a co se odehrává teďka u mě v GTA Online. Stalo se to, že s jistou partou lidí jsem hrál samozřejmě GTA Online, už je to rok, co tady ta hra vyšla. A samozřejmě během té doby vyšly jisté updaty na tady tu hru. V jistém update jak už tamhle, tamhle vzadu si můžete povšimnout, vyšla i luxusní jachty. Vel luxusní stojí 10 milionů herních dolarů, což jako opravdu není málo. Takže to, co se stalo je, že jsem z parto partou lidí dohrával kriminální mastermind. Pro vás, co to nevíte, tak je to, když si dáte stats, awards a hastes, tak si sjedete dolů a máte tady kriminál mastermind. Jak už můžete vidět, v GTA Online je, jsou hasty. Jsou to v podstatě vykrádačky, jak už ta název říká samozřejmě kdy procházíte jistý od prvního až do posledního hejstu, můžete samozřejmě potom hrát, jaké hejst chcete, s tím, že dostanete určitý obnos peněz. vtip je v tom samozřejmě, že je tady něco takového jako je Criminal Mastermind, kdy když dokončíte veškerý hejsty po pořadě, co znamená 1, 2, 3, 4 až 5, tak dostanete 10 milionů. Háček je v tom, že tady ty hejsty nejenom, že musíte odehrát všechny, jak jdou po sobě, musíte je také odehrát na hard a taktej se stejnou partou lidí. Jo, i když se to nezdá, je to mnohem těžší, než to nakonec aj vypadá. Dělali jsme to několikrát, hru jsme nakonec asi po pátém pokusu, co se nám to nepovedlo, tak jsme to chuku nehráli, upřímně neměl se do toho vůbec chuť, protože jsme to museli dělat celý vždycky znovu dokola, takže když tam někdo zemře, prostě během tady toho, během tady těch pěti hajstů, tak prostě musíte komplet dělat celý, celý hajsty od jedničky až do pětky znovu. Naposled se stalo to, že se nám z u jistého setupu helikoptéra dozad a jo, prostě nás killnula, respektive jednoho z nás a museli jsme to dělat celé znovu. To, jak jsme to takhle udělali a jaký, jako extázi nakonec jsme z toho měli, to už tady vykládat samozřejmě nebudu. Chtěl bych pojednávat tady o něčem, o čem bych tady, nebo respektive o čem tady aj ten název vypovídá. Jsou nejdražší věci tady v GTA Online. Samozřejmě víte, že vycházejí různé updaty do GTAčka, vycházejí různé peči a tak podobně, s tím, že z jedným updatum vyšla tady ta luxusní jachta, kterou vidíte v vzadu a samozřejmě je jich tady mnohem víc. Vtipem je to, že jak už jsem říkal, ta jachta není nejlevnější, prostě 10 milionů, pokud chcete opravdu tu nejdražší a musel jsem na ni šetřit hodně dlouho a to, že jsem udělal ten kriminální mastermind v podstatě mi k tomu hodně pomohlo a Jo, prostě jinak by si to nemohla ani dovolit. Samozřejmě, co tady v GTAčku si můžete nakupovat, je to mnohem, je to hodně GTA Online. Uh, I když teda už je to, říkám, rok, co ta hra vyšla, pořád občas ji zapnu, protože GTA Online má to hodně co nabídnout a některé dnešní hry prostě tomu i tak, co teďka vycházejí, nějak neodpovídají ani se nesnaží k tomu pořádně nějak přiblížit. A GTA Online, i když je rozbitý, prostě furt se to tady laguje, myslím, že můžete tady jistý progres tady tou hrou a vůbec tím online novým multiplayerem Uh, znát a cítit dost dobře, protože nejenom, že si tady můžete kupovat apartmány, vozidla, nakonec i luxusní jachty, tak prostě máte tu odemkání zbraní a tak podobně. Samozřejmě o tom bych teďka tady nějak extrémně mluvit nechtěl. To, o čem chci mluvit teda je, že vy tu máte jistou možnost nakoupit tady ty krasotinky. Vtipem je, že samozřejmě, jak už jsem to zmínil, tak máte tady jistou možnost, jak si vydělávat tady ty peníze. Peníze samozřejmě získáváte z misí, hejstu a tak podobně, s tím, že u hejstu je to trošičku lepší, ale mezi náma prostě není, není to pořád to, co byste chtěli, protože musel byste to hrát hodně, hrát hodně dlouho tak, abyste si viděli třeba na tajtu jachtu. Mimochodem rychlosti ukážu, kdybyste mě chtěli si poskládat tajtu jachtu podle mě, tak jak jsem si poskládal tak, aby vypadala samozřejmě já tu jachtu se podíváme, takže asi tak. Samozřejmě pomocí mobilu si můžete krásně vytáhnout internet, samozřejmě vliz na internet, dáte si jak případně se tam dá vlíct, myslím i jinak. Když Travel and Transport, Docs, tak hnedka tady Galaxy Super Yacht. Tak, můžete si samozřejmě modifikovat GTA, ta respektuje Rockstar, nám tady nabídl jistou možnost, jak si tu svou jachtu modifikovat tak, aby byla podle vás. Samozřejmě, máte tu různé modely. S tím, že já tady mám, ne, samozřejmě, já, já osobně mám zakopený ten nejdražší model, který ze základu a stojí. Teďka jsem to viděl, ono to vlastně nepíše, když už mám zakopenou. A, stojí 8 milionů dola, herních dolarů. A, následně si tady můžete nastavit něco takového, jako gold, a, jako by zábradlí, samozřejmě, takže já osobně tam mám gold následně samozřejmě osvětlení, taktéž mám tady to, tady to modré a následně barvu, která taky uh, samozřejmě máte to rozřazené ty barvy podle toho, podle cen a tak podobně takže ještě samozřejmě můžete si změnit vlajku případně dát jméno své lodi já teď když přemýšlím, tak ani nevím jestli se to dá nějak změnit, A kdyby si tady jenom dal t Aha, můžu si změnit dokonce jméno ani i lodi, to jsem nevěděl, takže si můžete nakonec ještě překustomalizovat, jak po, podle vás, jak se vám zachce. Každopádně, tady to nastavení, co jsem právě udělal, tak vás vyjde na 9,9 milionů herních dolarů. Což jako není málo a rozhodně je to jistý obnos, který v GTA Online nevyděláte jenom tak a rozhodně ne za den. Bohužel nám Rockstar nedává jinou možnost, tak si tady ty peníze vydělat. Uh, jak jsem řekl, na tu jachtu už jsem šetřil dost dlouho dobu. Mimochodem, tady tu helikoptéru, kterou tady zde vidíte, dostanete zdarma, v podstatě uh, k samotné jachtě. Já, když si tady otevřu ještě rychlosti mobil a podívám se na Travel and Transport, tak zde si můžete povšimnout, že tady ta luxusní helikoptéra sama o sobě stojí. 3 miliony 300 tisíc Vu dostanete, pokud si tady tu jachtu zakoupíte, dostanete zdarma ještě samozřejmě s pár dalšíma věcma, které si samozřejmě ukážeme. Já když si já stopím dozadu, jestli se mi to povede, jo, povede. A dám si first person, tak tady ta jachta má sama o sobě jistou možnost. A to je to, že já si můžu v samotné helikoptéře nalít víno, nebo šampaňské respektive. Je to takový fakt, jakože No, řekl bych takový to, ty detaily, jaký to je, luxusní helikoptéry, které jako jsou rozhodně moc fajn. Samozřejmě, jestliže si jestli seženete osobního pilota, tak můžete přijít cestě krásně nasávat. Takže já si tady vystoupím, no samozřejmě si musím asi jako pilot, protože osobněho zatím žádného nemám. A odletíme si na mou jachtu. Tak, Uh, jachta mě byla to nejdražší, co tady jsem Geta kdy udělal, nebo respektive si zakoupil a myslím, že bude to pro každého, kdo by chtěl případně si nějakou takovou jak jachtu pořídit. Uh, jak jsem řekl, stojí 10 milionů herních dolarů a z hejstů, který klasicky budete hrát případně misí, no budete to hodně, hodně dlouho hrát, než si na něco takového vyděláte. A myslím, že je to nej, nejdražší a vůbec nej, jak bych to řekl, nejrozmyšlenější bike, co jsem tady udělal. Protože krom toho, že tady mám místa auta, low ridery, který sami o sobě něco stojí, ale jsem, že viděli jste tam na, plážu, tu, na pláži tu T20, která taky vol sama o sobě, myslím, stojí 2 miliony. Tak rozhodně to není to nejlevnější. Já bych spíš chtěl říct, jestli vůbec za to, to stojí za to, jestli stojí za to vůbec koupit tady tu jachtu, protože jo, jako je to dost velká mrška a rozhodně není levná. Takže, co tu můžeme vlastně udělat, respektive co nám tady ta jachta může nabídnout, já se to jenom vypnu rádio. Tak, jako moc krát. Krom toho, že z nejrašší jachty můžete samozřejmě, jak už jsem vám ukazoval, můžete si různě kostomalizovat, tak krom včetně samozřejmě vlajek, tak ještě zde dostanete do doku v podstatě tady té jachty, dostanete zdarma, v podstatě by se dal říct k té jachtě, protože jako ta jachta sama o sobě jako dost koštuje, tak dostanete vodní skutry s tím, že tady máte lodičku a nějaké ten motorový člun. Uh, je to fajn, hlavně z toho důvodu, že stejně tak jako u té helikoptéry, že jestliže si helikoptéru rozbijete, nebo případně tady s, s těma lodičkama, případně vodníma skutrama odjedete, tak se vám obnoví, respavnou se, to znamená, nemusíte mi vůbec strach, jestliže si něco jako koupíte a kamarádi vám to nějak rozsekají, ano. Tak. <laughs> uh, nemusíte mít strach, že by se vám to zničilo navždy, protože se vám to většinou, nebo respektive se vám to respavne znovu hned, jak se třeba na, jak to vrátíte, případně od něj odejdete a vrátíte se na něj nebo po, když s něm popojedete. Tak vodní výřívka, samozřejmě to nemusí, nesmí chybět na, ně, na něčem takovém jako je jachta, jak když máte okolo moře. Tak můžete si krásně sednout pomocí Ečka, mimochodem tady ta interakce, tady to sednutí, Uh, není jenom tady a já když si dojdu tady k tomu zábradlí na určité místo, mimochodem kde si tady jsem, na co jsem aj koukal, že je tady dost míst, kde můžete provádět takovou interakci. Tak když si popojdete k nějakému zábradlí, ne všude to jde samozřejmě, tak můžete se jakoby náhnout, je to takové spíš doladění, takový detail, který jako je příjemný, vypadá to jako že uh, Jo, je to vaše a vy můžete si aspoň opřít o to blbý zábradlí, případně koukat na noční město. Já se, že nám to krásně vyšlo, aspoň uvidíte krásné podsvícení samotné jachty. Tak, krom toho, že teda máte tady různě umístěná rádia, která můžete různě pouštět, vypínat a přepínat, což máte i v luxusních apartmánech, tak u kapitána, tak můžete si určit, kam vlastně s ním poplujete. Uh, jsou tady předskriptovaná místa, kde se svou jacht, to můžete být. A každý přesun vás bude stát 25 tisíc herních dolarů. V podstatě není to to nejlevnější, co tady na té lodi můžete mít. Ale můžete se přesouvat s tím, že se pustí v podstatě animace. Já to vlastně můžu ukázat. Přesování té jachty. Odečte se mě 25 tisíc a jachta se v podstatě tadyto animaci akorát teleportuje v podstatě na jiné místo. Je to takové dost, řekl bych, fádní, jako respektive Rockstar by mohl dodělat něco takového, jako je klasický aktuální přesun. Rozhodně by byl fajn, kdybych určil, kdybych určil kapitánový místo, kam by mohl plout. A by ale jak by se začala sama pohybovat, bylo by to rozhodně takové zpříjemnění. Ale co se dá dělat. Následně teda zde máme, jak už jsem řekl, tu kajutu. V podstatě jachta jako taková sama o sobě se chová jako apartmán. Ví, krom toho, že si můžete nastavit spawn na jachtě, tak můžete se si vlízt takhle krásně dovnitř s tím, že. Tu máte jisté možnosti interakce, krom toho, že tady máte samozřejmě zase další rádio, tak tu máme něco takového, jako BONGO! A máme tu samozřejmě bar, který, kde máte osobní servírku, která vám vždycky něco nalije. A můžete samozřejmě, když už teda slezu dolů, to je dokonce televíza, která by měla jít zapnout, ale nejde. A když se zvu dolů, tak tady máme ještě něco takového, jako jsou pokoje pro hosty, což je rozhodně moc fajn a jo, máte k tomu ještě zbraně, takže když už budete out of ammo, tak můžete slíst sem a můžete se vlastně doplnit, což je takové OK. Vlastně když už to budete mít na publiku, kde bude více jacht, tak jachta vaše se spavne co nejblíž od vaší poslední pozice, co znamená, jestliže už tam někdo stojí, tak se spavne v podstatě tak 100 metrů od ní dál, případně pokud je tam zase nějaká, tak vás to šoupne ještě dál a tak různě je to, jsou to určená místa, takže nevíme, co by se stalo, kdyby všichni na serveru měli jachty. Ale nevím, jestli s tím Rockstar počítá nebo ne, možná jo. Tak, ještě napřede napředek vlastně samotné lodi. To tohle byla spíš taková prezentace toho, jak, jak, vlastně to na tady té lodi vypadá, případně a co všechno se tady dá dělat. O, spíš bych chtěl jakubý, mluvit o tom, jestli teda se to vůbec vyplatí, jakubý, něco takového kupovat. A když bych to měl takhle schrnout, tak GTA Online samotné, si můžete koupit samozřejmě různé luxusní zboží, ať už jsou to auta, jak už jsem řekl, ty helikoptéry, případně letadla a další věci. Tak nám Rockstar sem přidal něco takového, jako je tady ta obří jachta, nebo, ale není zas tak velká, ale není to rozhodně něco malého. A Můžete samozřejmě si už za těch 10 milionů zakoupit Řekl bych že je to to maximum co tady můžete zatím mít A rozhodně už si nemyslím že by Rockstar sem něco přidal ještě většího respektive dražšího Protože Něco takového jak jsem řekl vydáváte na to dlouho a není to něco, co byste prostě jen tak si koupili, protože jedno na to vyděláte rozhodně, pokud někdy si našetříte první svých 10 milionů, případně nějaký ty miliony, které už budete mít na začátku, tak nemyslím si, že byste si měli okamžitě kupovat něco takového, jako je tady ta jachta, protože není to to nejlepší, Oh, hnedka do začátku, spíš bych řekl, že ta samotná jachta je takové to pozlátko, takové to, že už opravdu v GTA máte úplně všechno, takže nakonec si můžete koupit i tu samotnou jachtu, která je vlastně tou třešničkou na dortu. To je asi tak všechno, co jsem tak nějak chtěl říct, v podstatě nemám, co dál bych tady nějak rozváděl, oh, jak jsem řekl, tady ta jachta mi ta vyšla na 10 milionů, je to prostě, má to krásné osvětlení, jako luxusní. A spíš bych jsem to chtěl pojat jako celkově, spíš takový zadívání se, nebo respektive recenzí na to samotný, no tu samotnou jachtu, případně tady ty jachty obecně, protože, jak jsem řekl, není to to a myslím, že uh, jestliže plánujete nebo hrajete ještě GTA Online, a přemýšleli jste, jestli vůbec byste někdy do něčeho takového šli. Jak jsem řekl, jestliže už máte něco takového, jako máte super auta, máte lowridery a další věci, tak si můžete samozřejmě zakoupit něco takového, jako je tady ta jachta, ale já kdybych ještě, kdybych neměl na, v garáži to, co v garáži mám a nemám, neměl bych Uh, jisté věci, zbraní a tak podobně, tak bych do té jachty určitě nešel a spíš bych si pořídil to, tunil bych auta a tak podobně a následně bych si kopl tu jachtu, což jsem samozřejmě takhle už udělal. Takže jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, bylo takové trošku jiné než ty moje klasická, ale spíš jsem chtěl se pochlubit, že už jsem tak, toho dosáhl a že se to teda asi bude objevovat, jestliže budu o, nahrávat ještě nebo streamovat možná GTA. Což určitě ješ, určitě někdy ještě padne. Takže jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Případně můžete dát like nebo koment. Pokud ještě nemáte odběr, ale líbí se vám moje videa může odběr a u dalšího videa, čau.